Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tento týden s knížkou bude na knížky průměrný. Respektive jsou to 2 týdny s knížkou, protože jsem byla na dovolené a během dovolené nebylo tolik času na čtení, takže jsem přečetla pouze 1 knížku. Takže jsem to spojila prostě dohromady. Takže jdeme na to a nebudeme zdržovat. A musím se naučit neříkat to slovo, takže... Jako první vám ukážu tady tu přečtenou knížku. Je to knížka Sametový domov od Vesny Evans. Co se týká vlastně téhleté knížky, když společně s tou knížkou zalistujeme, tak knížka vyšla v roce 2022 v nakladatelství MOVA. Český překlad vlastně Vesna Evans pochází, píše česky, takže nebyla potřeba český překlad, ale odpovědná redaktorka byla Anna Sanchez. A korektorou textu provedla Markéta Skočíková. Jak jsem říkala, knížka vyšla v nakladatelství MOVA a má celkem 280 stránek. Co se týká tady téhleté knížky, tak máme tady vlastně 4členou rodinu. Její příběh začíná v roce 1992, kdy Mája a Adin, což jsou dvojčata, slaví své narozeniny. Já se musím hned podívat... Kolikáté to byly? Desáté. Tuším, že desáté? Myslím, že. Slaví své narozeniny a na jednom místě narozenin, aby si užili ten den tu oslavu, tak jim pod okny stojí tank. Vlastně v tu dobu začíná válka v Sarajevu a pro rodinu najednou začíná i problém a rozhodování, co dál. Zda zůstat v Sarajevu, případně zda někam emigrovat, zda riskovat život jak svůj, tak i svých dětí, jak tohle vlastně celé vyřešit. Nakonec to dopadá tak, že se celá rodina přestěhuje do Česka, konkrétně přímo do Prahy a začínají tam nový život. Z doktorů, kterými byli v Sarajevu, se najednou stávají prodavači. Děti se snaží vlastně žít a asimilovat do té české kultury, učí se český jazyk, aby mohli vlastně chodit do české školy a zvykají si vlastně na české zvyky a tradice. Co se týká téhleté knížky, tak musím říct, že to byla opravdu velmi silná knížka. Zaujalo mě právě, jak ten popis Sarajeva a těch jejich zvyků. Hodně mě to zaujalo i proto, že jsme byli právě na dovolené v Chorvatsku a udělali jsme si i výlet 2 dny do Bosny a Hercegoviny. Takže se mě to docela dotklo. Zároveň je tady i druhé silné téma, a to puberta a drogy. Musím říct, že to druhé silné téma bylo hodně zkrácené, protože v té knižce najednou z čisté jasna byl tipec. Jako kdybyste vzali světlo, zhasli jste ho a nazdar. Já bych prostě ocenila, kdyby to bylo víc rozvedeno. Proč to udělala, proč se to stalo, z jakého důvodu, co tím chtěla dosáhnout a podobně. Protože mně to prostě přijde takové utnuté. Vzhledem k jejím postům, jaké měla. Takže trošku bych ocenila o pár stránek víc. Nedává tam třeba ten až tak dopodrobna ten pohled maminky, která chtěla dokončit knihu Máji a Dina, kteří chtěli vydat, ale prostě zaměřit se víc na ten, proč to vlastně udělala. Nicméně, jak říkám, knížka je nabitá emocemi, je nabitá vlastně zážitky, je inspirována i skutečností, má určité autobiografické prvky, takže hodnotím ji velmi pozitivně 4 hvězdičkami z 5, tu 1 prostě strhávám za to, že tam bylo dost utnuté. Pak tu mám svoji rozečtenou klasiku, Jennifer Hillier pronásledovaná, Kiera Cast, dcera, Monaka Stern začít znovu. Od Maria Langner léčitel. No a teď nejvíc čtu knížku od Charlesa Belfoura, pařížský architekt. To potřebuji co nejdřív vrátit do knihovny, abych mohla dál fungovat.
No a potom, jakmile to trošku zredukuju, tak se chystám na recenzní výtisk od Kristýny Kataliakové, kde tačí. Tahle ta knížka se bude číst docela rychle, protože je to vlastně komiks, takže předpokládám, že možná den, dva mi to zabere, vzhledem k tomu, že mám děti a že vyžadují pozornost, ale těším se i na tuhle. Tohle by tedy pro tento týden s knížkou bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!